Pokud jsme dokončili téma mzdy, to znamená odměnu za práci, musíme se zmínit o těch, kteří již nepracují a pobírají důchod, to znamená penze. Pane místopředsedo, teze strany Zelení. Zelení upozorňují nejenom na to, že ten důchod je 11 700 korun, ale jsou dvě důležitá čísla, že ženy mají u nás ten důchod přibližně o 2000 korun nižší než muži, což považujeme za zásadní problém. I díky tomu, že ženy vydělávají méně než muži ve stejných srovnatelných profesích, ale také proto, že se jim nezapočítává doba, když třeba pečují o členy rodiny v plné výši do těch let, které jsou potřeba pro důchody. A tam si myslím, že je potřeba začít. To znamená, když se někdo stará o členy své rodiny, musí se mu to započítávat do výpočtu důchodu, protože na to potom doplácí v tom důchodu. Ale zároveň to tady už několikrát bylo vidět. Jedna vláda připraví nějakou důchodovou reformu, druhá ji zase zruší. Myslím si, že je naprosto nepřijatelné, aby tak důležitá věc jako budoucnost seniorů, budoucnost penzí byla přijata s tím, že bude trvat jenom 4 roky. Na tom se musí shodnout všechny strany, které budou ve sněmovně, a musí přijít s takovým prostředkem, který překoná i to, že se potom ta opozice vymění, dostane se do vlády. Světová banka nám doporučila systém, který používají ve Švédsku, individuální zásluhový systém plus nějaká zásadní stejná částka. Tím bychom se měli řídit a Zelení tady ten systém budou prosazovat.